Růža, dej mu! Řekneš ještě, co? Co mi řekneš? Jo, Růža! Jiřo, ty kreten. Co řekneme ještě, co vole? Ježiš! Růžička, pojď! Pojď! Pojď nahoru! Pojď nahoru! Kolektíš! Pojď z kolonka, pojď! Já budu se kam držet. Pojď nahoru! Já budu se kam držet. Ty kámo, kolik vážíš, kámo? 85. Růžička, dej mu! Ještě jenom mě schodíš, ty zmrde. Jdi na to basa, než si ty firma náplň. Nech mu to líbit, ty vole. Ještě jednou, Fére, ti říkám. No nic, vole, ti nastal. Dej mu! Kolik tam dneska ti snoužil? Dobré, to mají páp, ptal jsem se. Ale ještě jednou, mi něco řekne. A on už nic zase neřekl. Hej, vole! Já myslím, že nic neřekl. Ne, Fére, já to slyšel, aby to všichni slyšeli, jste mi to řekl. Já jsem čurák, jo, to řekl. Řekl, že je čurák, tak... Stále v prodeji za 29 korun, tak se jmenuje Kozlik Šikula. Je čurák. Dej mu! Hej! Tam já ho rozkytám. Růža, hlavně nepadej, tě musím zvedat. Růža. Ještě slovo, ale ti říkám. Ještě slovo ti říkám. Myslíš, že ještě podkopneš nohy, vole, že jsi podkopneš. Růža! Dáš mu! Co dáš? Ale, Kudo, ty pro tebe dojdu, ti říkám. Jenom si tě najdu. To ti říkám, vole, ne se si nemá nápadu, vole. Kudo, jo. já bych ti řekl, že mám kámo, Slovensko.